Nyní přistoupíme k volbě pracovních orgánů zastupitelstva. Zapisovatel inženýr Dědič. Ověřovatelé zápisu. Já navrhuji, aby se ověřovatelem zápisu stal inženýr Vladimír Urbánek a Hana Kladíková. Další návrhy z PN. Zápisu číslo 1 se staly Jenny Urbánek, Hana Kladíková, Tereza Hanselová, Ilona Ptáčková, František Hudek a Jiří Suchý. Kdo je pro přijetí? Návrhová komise. Já navrhuji, aby členem návrhové komise stal se inženýr Peníže Lukáš Rajn. Další návrhy z pléna. Členy návrhové komise se stal Jiří Peníže, Lukáš Rejkl a Tereza Hanselová. Kdo je pro? A plus? Proti? Zdržel se?